Ahoj, tady je Radžniša, vás srdečně zdravím a milé váhy, vítám vás u vašeho tušitele, což je vhled pomocí automatické kresby a karet, a hlubší vhled do vašich záležitostí. A v momentě, kdy vám vstupuje slunce podle siderické inekvální astrologie do vašeho znamení. Tak, možná bych se do toho mohl rovnou pustit. Já si nejdřív zřejmě asi vykreslím ty věci. Nevím proč, já když jsem se jako ladil na vás a zkoumal jsem ty astrologické aspekty z hlediska toho roku, který uplynul, tak zvláštní je, že po dlouhý době mě nepřišlo něco tak jako hodně zajímavého, že ani těch poznámek jsem si vlastně k vám moc neudělal. Upozorňuji, že nejsem astrolog, jenom si ty věci konzultuju se svým astrologem, který se siderickou astrologií zabývá a využívám jeho znalostí a vědomostí. No a když jsem se na to nacitoval, tak mi tam chodily jenom dvě klíčové oblasti pro ten rok u vás. První byla, nebo je ve spojitosti s Jupiterem ve druhém domě, kde to je o financích, o kultivaci nějakých vašich darů. Řekněme, co se týká těch financí, je to spíš o jistotě a pak je to také o vnitřní síle. A druhá klíčová oblast, ta je daná Saturnem a Plutem a jižním uzlem ve třetím domě a tam je to o učení a o čtení a o psaní a o komunikaci a o rozpouštění nějakých vzorců a přijde mi, že v prosinci to bude, nechci říct kulminovat, spíš se tam něco začne měnit, začnete vypouštět nějaké ty staré vzorce. Ještě jedna věc je Uran ve Skopci, který tam bude 5 let a zdá se, že ve vztahových záležitostech budete potřebovat víc, jako kdybyste potřebovali víc svobody a budete tak nějak víc těmi vztahy třást. Já jsem si to představil hned jako takový shaker, jo, že vlastně budete shakeovat těmi svými vztahy, abyste v nich získali víc té svobody. Tak to je jenom z pohledu té astrologie. No a já si už začnu tady vymalovávat vaše čakry, respektive ne vaše čakry, ale čakry, řekněme, znamení vah. Že se koukám, jestli něco nemám zohlednit, ne? Tak. Přijde mi docela dost zajímavý, že ta kresba nemá tendenci jít do velké hloubky. Konstatuje z prvního pohledu, jo, tak jako vědí, kam jdou, jo, vědí, co chtějí dělat, není tady teď potřeba nic aktuálně honem řešit. Vlastně mě to ani dál jakoby v té kresbě nepouští. Že to možná i souvisí s tím obdobím toho roku, že není nejvhodnější jakoby šťourat se v těch věcech, spíš jako si je syntetizovat a spíše tak, řekněme, opečovávat. No ale jako, když o tom hovořím, tak ta tuška tady jako vyloženě stojí, nechce jako něco dál rozebírat. Nepřijde mi, že to vychází jako z vás, jo, že byste nechtěli do těch věcí koukat. Mně přijde, že byste byli i docela rádi, jako, no tak se podívej radnější, tak tady jako vykresli, co tu... Ne, není to potřeba. Důležitý je, že víte, kam směřujete a pro mě tam je důležitá informace, že mám chuť žít, že to není, že vzdávám něco. Ještě zkusím jeden trik. Když do toho jako neuvidíte, jo, že někdy v to,
to hraje roli v té kresbě. Vy na mě vidíte? Aha, ale ono to tady opravdu asi funguje ve vašem případě. Vy totiž jako nemáte vidět do těch věcí. Vy je máte jako slyšet. Tak jdem na to, dobře. Ještě, že jsem si připravil ty desky. Tak, já si musím vzít jenom propisovací tušku, páč mi tahle dopsala. Slovo páč mi připomíná moji učitelku chemie, která to používala furt a já jsem to nesnášel a teď to používám taky. Tak, mám si to nejdřív vykreslit a pak vám to mám všechno povědět. Tak jo, takže nemáte to vidět a nemám vám to říkat hned. Mám si to nejdřív všechno v klidu vykreslit. To je hustý. Aha. No. Tak odkud mám začít? Dobře, říkal jsem, že víte, co máte dělat. A máte tam i vůli žít. Ale to, co mi přijde jako dost tristní, je, že jste nějak zapomněli na to, že věci, které děláte, by vás měly bavit především. Že tady je úplný jakoby popření toho, co mě baví, co mě naplňuje. Až jako na úrovni zadupu to do kytek. Radost je úplně to poslední, co byste ve věcech hledali. Úplně mi tady chodí u vás oddělení jako stínu, jakože už i stín se od vás odděluje a začíná nabírat na síle, aby promluvil. 6. listopadu, 6. prosince, 6. ledna, 6. února, 6. března. Takhle dlouho vám bude ten stín jako růst a promlouvat k vám. On vlastně vás přeroste de facto. Ještě je zajímavý, že tady je jako energie. Tak jo. Já budu dělat, co mě baví, ale až v příštím životě. Síla.
Jako to je síla, jo. A dokonce tady je i někdo, kdo vás jako navštěvuje z říše mrtvých a říká, pojď, pojď za mnou, se mnou ti tam bude nahoře dobře. A vy jako, jo, jen to tady dodělám a už tam, jako kdybyste neměli pevně nohy jako na zemi. Ale to, jak jste, a jak teď se vrátím k té úvodní kresbě, jo, to, jak to předestíráte tomu okolí, jo, že víte, co chcete, víte, kam směřujete, no i já bych vám na to skočil. A zajímavé je, že ta kresba nechce, abyste do ní viděli, protože vlastně už svým pohledem do ní měníte skutečnost. To znamená, i kdyby vás někdo chtěl vyspovídat tváří v tvář, tak vy už tím, jak se na něj koukáte, tak byste měnili jeho energii, aby nemohl klást ty otázky, které měl připravený. Vaše energie silně proměňuje ty druhé, tu skutečnost, aby vůbec neviděli do vašich věcí vlastně. Je to takový zvláštní obranný jako mechanismus. Já si nemyslím, že byste to dělali vědomně, to si nemyslím. Jo, ale funguje to tak, že vlastně vy se díváte a ty věci se už v ten moment dějí. Proto vy nemáte vidět do té kresby. Ještě vám ji takhle víc přiklopím. Proto vy nemáte vidět do té kresby, aby nedošlo k tomu, že ji začnete měnit tím, že se na ní díváte energeticky. Já vím, že vy se díváte, až když já to dotočím. Ale energeticky znamení vach působí, dívá se a mění to, co maluju. Jo, takže vychází to z vašeho jako znamení. Tady je docela dost silně cítit ten vliv planet. Jo, toho planetárního postavení na tu kresbu. To je to, co když říkám, že to měníte. Ale teď to vztahněte k sobě. Ta energie se přelívá skrze vás do vztahů okolo vás. Takže vy třeba nebudete otevření kritice a člověk, který by vás chtěl jít zkritizovat za to, že to děláte špatně, tak najednou by se na vás podíval a viděl by tam někoho, no koho by nemohl ani skritizovat, protože na něj vyzařuje třeba energii malého dítěte. Jo, něco takového. A ještě tady jako energie radost leží v kaluži krve. Jo, jakože si to představte, to je, já vám to ukážu, ale je to síla, jo. Je to asi takhle, máte tady takhle to vnitřní dítě, tu radost a vy máte něco v ruce. No v žádném případě nebudeš nic chtít, žádnou radost, nic, rozumíš? A takhle to jako umlátíte. A teď je to jako bezpečný, když to tady leží v té krvi, už to nic neříká, tak je to bezpečný, vlastně si toho nemusím ani všímat. Jako tak, jako je tady umlácená ta radost. Ale já si nemyslím, že by to umlátil někdo jiný. Jakože vás utlačil. To je, že něco ve vašem životě by vám mohlo přinést tolik radosti, že máte dokonce obavu, že by vám z toho hráblo. Kdybyste se začali najednou tak radovat. To je zajímavý, co? Úplně mě tady brní takhle jako špička hlavy. Úplně jako... jo? Obava, že mi normálně přeskočí z toho, že můžu dělat, co chci, že se raduju. Tak se radši rozprávím s těma mrtvejma. Že za nima půjdu a že si tam nahoře někde budu žít ten svůj druhý život potom. Ten, který ve skutečnosti chci. To je síla. Nepřijde vám. Jako hodně mi tady chodí profese
někoho, kdo třeba myje nádobí, ale třeba i kovoritců, jako zlatníci, někoho, kdo používá takovou tu lupu takhle před okem, aby něco viděl, co se zvětšuje. Chodí mi tady ale i lékaři, jako co operují, jako... že to vůbec nesouvisí s tím, jak vnímáte tu profesi, jestli ji vnímáte jako ohodnocenou, dobře neohodnocenou, že to nemá nic společného s žebříčkem. Má to něco společného s tím, že něco pozoruji, to, co dělám, dávám tomu pozornost a zároveň se nořím do druhého světa, do nějakého svého stínového, ve kterém si úplně představuju něco jiného, co chci žít. Jo, tak lékař bude operovat, já vím, že to je hloupost říkat, že bude operovat a bude myšlenkama někde jinde, on musí být tam, kde je, ale úplně vidím ten stín za ním, který žije něco jiného. A to je jenom takový energetický, jo, že to není jako, že ten člověk musí být v mysli v tom místě, abyste mě špatně nepochopili. To není, že on je hlavou jako někde jinde, on je přítomný, ale ten stín, jako kdyby se v tu chvíli válel třeba na Seychelách. No já, jo, tady je super, tady je skvěle. A ten život tady a teď, jako kdyby ubíral mu sílu, ubíral mu radost ještě víc. Tam, jak jsem hovořil o těch mrtvých, já tam nemám pocit, že by ten někdo z říše mrtvých přicházel jako se špatným záměrem. Mně přijde, že chodí z roviny jako světla, jo. Ale že to je vlastně odpověď už na vyzařující energii těch vách, jo, které vyzařují, že tady nejsou šťastné, nechtějí tady být. Tak ze zhora přijdou a jim pošlou třeba babičku, aby babička řekla, už se na tebe těším, Jeníčku. Jo, a pak se budete tam dívat zálibně na babičku ve obrázku a budete říkat, vlastně vy nebudete nic říkat, zase to půjde energeticky. Zase se takhle budete dívat na tu babičku, jak na ten svatý obrázek. Budete jako s ní, bude vám jako smutno. Nebo se na ní budete líbezně možná koukat, spíš tak. A někde vzadu zase ten stín putuje jako nahoru do toho světa. Jo, vyloženě to všechno vidím jako ten stín, který stojí jako za vámi a který se bude teď hodně akcentovat 6. až dokdy jsem říkal, do 6. března, že jo, duben už to nebyl. No, zajímavý. Teď mi chodí vzít kartu, kterou tady nemám. Tohle si to dám stranou a dám to i vzhůru nohama. Já vím, že se do toho párkrát jako viděli, ale to už bylo namalované. Ale neměli jste šanci to zkoumat dopodrobna. Tak. Chodí mi vzít symbolon. No tak jo. Dokonce mi chodí dát už i pryč tohle, jakože... Takže když neumím míchat karty. Ještě mám míchat. Dobře, tak ještě budeme míchat. Já mám pocit, jako kdyby teď přijela pouč. Ražníš vám zamíchá karty. Nastupujte. Neváhejte. Ježiši, bylo to takový těžký, co, na ten začátek. No jo, no, tak nějak jsme do toho vklouznout museli, ale překvapuje mě, ale ono už i trošku minule mě to překvapilo, jo, jak taková energie blamáže, jako od toho znamení. No, tak tady máme takovýhle upírka. Zdá se, že
na někom parazitujete. Tak se na to podíváme. Tak, proniknutí do duše. Abyste to dobře viděli, ono to světlo je zrovna, jsem ho nastavil takhle dolů, vidíte? A tak co, je tam upír, vidíte ho, jo, nějaký Batmani tam lítají. proniknutí do duše, znásilnění, nevolnictví, podřízenost, oběť, nemrtví. Část tvé bytosti je mrtvá. Až tady kamera z toho padá. Část tvé bytosti je mrtvá, přátelé. Nežije v krvi, jak by mohla, že? A ty ses upnul na někoho jiného, koho sis vyvolil za pachatele a sebe postavil do role oběti. Stín. Ten stín je pak natažený na někoho jiného, na koho se můžete zlobit za něco. A nebo si od něj můžete něco slibovat. Že vám něco přinese. Že vám přinese tu radost, že vám přinese to štěstí, že vám přinese do života to, co nejvíc chcete. Upínáte se vlastně k nějaké třeba konkrétní osobě nebo konkrétní práci nebo situaci. Bez tohodle já nemůžu být, žít, dýchat, nic. Dělal jsi s naděje, že ti tenhle cizinec propůjčí trochu ze své životaschopnosti. Chtěl si participovat na jeho energii a teď se divíš, že tě vnitřně ovládá. On mi nenapsal. Jak to, že mi nenapsal? Je 9 hodin a ještě mi nenapsal. Tak říkali, že mi dají vědět do týdne a ještě nic. Obětí si se stal vlastním přičiněním. Mně je to normálně úplně teď špatně, když to říká. To je strašný, to je fakt strašný. A protože jsi ve třelce přivolal ty sám a teď jste se oba zapletli do nebezpečné známosti. No, ještě navíc. Přiznej si, že jistá tvoje část je cizorodá a není v rovnováze s těmi ostatními. Zjisti, která z tvých vnitřních osobností se stoupila do říše stínů a podsvětí a odtud proniká a odtud podniká a možná i proniká dobyvačné tažení do cizího života. Co asi dělá? Kam asi jel a s kým a proč? Momentálně je důležité, abys identifikoval cizopasné stvoření, které vytváří pevná pouta a tahá tě za ně ke dnu. V uvězení těchto pout neexistuje a nevzniká už žádná známka života. Já to dám teď stranou a necháme to pracovat, jo? Je to bezva. Je to bezva. Tak. Vezmeme si tady ten balíček toho mrtvýho, jo? Podíváme se na to, co je teda mrtvý, když jsme to teda takhle úspěšně zabili. Požehnali jsme to tím světlem teda spolu tady. Je to pod ochranou, jo? Tady je to pod ochranou. Když si úplně dokážu představit, ta energie zabití, jo? Jakože i mám strach, že bych ho byl schopný zabít. Jo, takový jako... znáte to, jo? To se tak říká. Nejdřív ze strany, jo. Já tě zabiju, co to říkáš? Co to děláš? Řeknete to jednou, řeknete to dvakrát a pak už je to pomalu jak mantra. Pozor na to, přátelé, na takovýhle mantrování.
A tady je to spojeno s tím stínem, jo? Já to říkám někomu jinému, ale přitom se mě něco já uvnitř tady jako zabil. Tak se na to mrkneme. No jo. Tak se na to mrkneme. A zase mám míchat, dobře, mám míchat. Asi mám ty karty přivíst trochu jenom v životu, aby nám něco pověděli. Mám dosá už strach. Jo. Ne, nechám to tak, jak to padá. No. Pěkně cítím, jak na něj ťukám, jak je oživuju, jo. Tady oživuju nějakýho mladíka. Aha. No jo. To je nějaký mladík. Nějaký usměvavý mladík, tak kolem 20, maximálně 28 let. Úplně mě svědí nos, nebo tak jako mám pořád pocit, že ho tady jako... A nos představuje jako i takový to vytahování, jo? Kdy se vytahuju na někoho, na něco. Já ten nos cítím jako duchovní, jo? Že někdy máte svoji obyčejnou velikost nosu, nevím, proč se u toho tady zastavu. A pak někdy cítíte, jak ten nos jako roste jakože po takových vrstvičkách. A ta pohádka o Pinokiovi, kterou já vlastně de facto víceméně neznám, jo? Ale furt mu tam roste přeci ten nos. Že jo? A já jsem si kolikrát všimnul na sobě, přátelé, jo? Když jsem začal být nafrněnej trochu někdy, jak mi takhle jako po vrstvičkách přirůstá. A pak jsem ho vždycky takhle jako sundával, jo, vždycky jsem si říkal, tak ho sundám. Nevím, něco mi tady přijde jako s tou nafrněností, že tu je, jo, ale nevím, jenom to pozoruju. Tak a teď tady máme toho mladíka, usměvavýho, krásnýho, jo, a já ho tady probouzím k životu, ale vlastně neprobouzím k životu toho mladíka. On tam totiž v životě vašem nějaký takovej mladík je, na kterýho se hezky podíváte, usmějete a říkáte si, ten by stál za hřích. Ale vlastně on říká, holka, nauč se meditovat. Teď ty neumíš vůbec meditovat. Teď ty vlastně to, co vidíš na tom mladém klukovi je, že je vlastně přítomný, že vlastně mu dělá radost to, co dělá. A kdyby si šla víc do meditace. A zajímavé je, že ta meditace je spojená s takovýma anténkama, co má tady ten meditující na hlavě. Já tomu říkám anténky. Jo, on se jako někam musí připojit. Jako. Úplně mi to chodí, teď jsem četl článek na Sféře o parazitech. A tam se hovoří o tom, že přes korunní čakru si ze sféry z prány můžu také pomocí antének vzít něco do toho svého mikrokosmu, z toho makrokosmu a vyčistit tím ty parazity. A tady mi chodí, že to jsou nějaký duševní paraziti a já si můžu vyčistit svoje jakoby duchovní tělo skrz svoje duchovní, no úplně teď, když to říkám, tak zase tady ty anténky cítím, jo. A skrz ty anténky si natáhám tu čistou jako pránu do svého mikrokosmu a vyčistím si ten svůj prostor, přestanou mi do života vstupovat takový usměvavý mladíci, který vlastně jenom chtěli, abych jako to v sobě nastartoval. No a přestanou jim hlavně skákat na to, že oni budou ty, kteří mě spasí. Jo, že si dokážu představit ženu, která je v manželství a má děti a najednou tam projde takovýhle mladík usměvavý, mrkne a já úplně jsem z toho odvařený. Jo. A nebo ho vidím v televizi a koukám na něj jak na svatý obrázek. A jo, ale jak říkám, max 28, jo, že to je ten případ. No a pak tady máme co? Tady máme nějakého velmi schopného. Opět mi chodí, až takováhle energie to je, jo. Ty jo, to je síla.
Pěkně mi chodí to dělat, ale jako jo. To je muž kolem 40 let. Muž kolem 40 let, ale jako fakt nabušenej, jako fakt je to fakt chlap. Tenhle ten fakt chlap, který kolem mě projde, já ho uvidím, tak já úplně a tak ten jako kdyby zase říkal tadyhle si na něco zapomněla, jako v lásce. Jako a tady já vidím v tom růžku ženu, která potěšuje muže. Já se na to ještě ladím. Ženu, která potěšuje muže. Ten muž jako kdyby říkal, zapomněla si, jak potěšit muže a já ti to mám ukázat. Jo, a teď on má všechny nástroje k tomu. Ten na vás vytáhne všechny zbraně. Jako, co všechno umí, co všechno dokázal, co všechno má vlastně, ještě k tomu suprově vypadá. A vy se otočíte jako, co máte doma. Pak se podíváte na ně a on je jako velkým lákadlem. A nevím proč, a teď jak jsem hovořil o tom nosu, a teď ještě si mnu to ucho úplně o tady, tak mně chodí, že ten muž bude mít něco výrazného ve svých rysech. Třeba ten nos, třeba uši, něco, co vám ale přijde, že je jako fakt rajcovní. A zase je to ten stín, jo. Ten muž jenom zhmotňuje ten váš stín. Takže na vás vytáhne všechny zbraně, vy kvůli němu nebudete 2 noci, 3 noci, 4 noci, týden, měsíc spát. Bude se vám honit hlavou, bude se vám o něm zdát. Jenom proto, že jste zapomněli, a jak jsem to pomenoval, ha? Vzpomenete si? Na co jste zapomněli? Jak potěšovat muže? Dokážu si totiž představit, že to, co chybí vašemu skutečnému partnerovi, to na tomhle obdivujete a toho partnera, který ho vedle máte, za toho jako trestáte, že to nemá. A pak mi tam chodí, že ne, že jenom ho trestáte za to, co nemá. Vy jste mu to nejdřív všechno vzali. Tím jste se postavili do role jako převahy, síly. A ještě jste ho začali trestat za to, že si to nechal od vás vzít. A teď vlastně tady koukáte na toho dominujícího samce, jako doslova. Obdivujete ho. No ale ten by vám dal. Ten by vám to pěkně jako zavařil. Jako ten už to zavařil tím, že jste na něj začali myslet. Myslím, že to je jakoby potrestaný ego, jako potrestaná pýcha doslova, jo, vaše. A něco jako, že pěkně mi tady chodí ta pohádka od Vericha o té větší nespokojené ženě, jak bydleli v té lahvi od vodsta. Já nevím přesně, co to bylo za pohádku. Pamatujete na ní? Možná byste mohli popátrat, nebo byste to mohli ostatním napsat do komentářů, pokud si to vybavujete. Jo? Že nakonec zase skončili v té... možná to je Zlatá ryba, ne? Zlatá rybo, zjev se znova! A jak to tam říká? Mám ženu zlou, nebo něco takového. Že ta žena chce víc, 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 víc. Jo, a to je přesně ono. Co tady je dál? Jako tady je vyloženě touha po krásném vztahu, romantickém vztahu. Ale ve smyslu, že po mně někdo touží, že se mi někdo dvoří. Tyhle ty dva, to by bylo ideální, kdyby se mi dvořili. A zase je to další případ toho stínu. Ten nechtěl už ani probouzet, ten tam prostě je věčně přítomný. To není špatný, že tam ten stín je. On tam může být celou dobu, ale nesmí mít nad vámi moc a sílu. Jo? A teď prostě ty karty říkají, že ten stín nad vámi
tu moc a sílu bude mít v těch nadcházejících měsících, jo? Že to bude, že vás to bude válcovat, že vám do života budou vstupovat ty mladí kluci usměvaví, tyhle ty typy těch mužů a budou ve vás snažit tady skorumpovat tu dívku, která už ve vztahu je, aby podlehla kouzlu svůdnému muži vlastně de facto, jo. To tam je pořád přítomný a vždycky bude. Každá žena si přeje být přeci jako ne sváděná, nebo možná taky, ale jako, aby ten druhý o ní byl zájem, aby ji vlastně si ji získával, nadbíhal ji. Jo. A teď prostě to, co tady jakoby ta karta říká, je, že vy potřebujete tak nějak zvednout svoji vnitřní jako vílu z bahna. Že dokud vy sami ji nezvednete, tu vílu z toho bahna, no tak prostě ani ten váš skutečný partner ji nebude moct jako zvednout. Tady to jde až do úrovně té popelky, jako. Do úrovně té popelky, že ten princ na bílém koni přijede. Jo, vyloženě mi to bahněnky bychom mohli říct. To je bahněnka vlastně. Víla bahněnka doufá, že přijde princ, vytáhne ji z bahna, umyje ji, usuší ji. Jak tam byla ta popelčina sestra v té pohádce, jak se jmenovala, ani nevím. Jo, jak spadla do té vody. A co udělal princ? Nechali tam. Proč? Musí z bahna holka povstat sama. Protože když je člověk v bahně, má i bahnivý řeči a bahnivý činy. Rozumíte mi? No, hustý. Tady to je vyloženě k práci. Tady pořád něco jako studiu, zkoumám, co už všechno jakoby jsem přečet. Tady je takový chytrolínství v té kartě, jo, že se mi líbí vlastně takový muži, kteří jsou chytří, kteří všechno vědí, jsou sečtělí. Jo, ten šéf, který prostě ten to umí. A ještě jak se chová slušně, ale vlastně na jeho straně je úplný jako nezájem o nějaký vaše odarování. A já tady hodně cítím energii toho vědění, těch vědomostí. A tady v rohu máme takového úředníčka, který jako kdyby zvedal ruku. A ten se jako furt hlásí o slovo. A ten v té práci si ho vůbec jako nevšímá. Tady pocit vlastní jakoby nedocenění. Já jsem někde, dělám něco a nikdo to neocení. Zároveň ale cítím velký obdiv jako k těm vědomostem, znalostem. Ale nemám tu pozornost. Ten druhý si mě vůbec nevšímá, je jak za sklem. A tady to je vyloženě o tom nechtít tu pozornost, jako spokojit se se svojí pozicí. Jako přijmout svoji pozici. Nechtít se vetřít jako do přízně, do světla někoho, kdo něco ví, umí, šéfa, kolegy, ne. Spokojit se se svou pozicí, taková je moje pozice. No a hlavně to platí pro ty, kteří mají tendenci, chceš něco doníst? Jo. Ten druhý člověk má snad nohy, ne? Může si taky dojít sám pro něco. To jsem rád, že jsme se pochopili. No.
Altéra. Tak co máme dál v tom stínu tady? Jasně. A já vlastně jsem ještě jako v koalici s někým. Jo, jak? A tady úplně, a tady mě dovolte říct toto. Ten mi tady ale pěkný, co? Má pěkný zadek. Ty jo, toho bych chtěla. Takovýhle druh koalice s nějakou kamarádkou, kolegyní. Jak vlastně drbete, ale jako s tím sexuálním podtextem někoho ve svém okolí. Kdo a má vedle sebe můzu? Ta můza může být jeho partnerka. Podívej se na ní, cuchta. Vůbec nechápu, co na ní vidí. Je to hrozný, když to říkám, jo, ale ale jako je tady úplně cítit tohleto, jo, takový pletichářství a zároveň to nemusí být partnerka, pozor na to, může vedle něj stát můza. Vůbec nechápu, proč věnuje pozornost tady tý prostě věci, jako proč. A zase jsme tady to, že tady je nějaký vědomost, je tady nějaká vědomost, je tady nějaká cílevědomost, je tu nějaká snaha něčeho dosáhnout a vy jako nechápete, že je zaujatý právě tím, že se vlastně, že si vlastně řeknete, tak je asi na kluky, když ho teda nepřitahujeme. To je tak bejvá, že jo, je to tak. No a teď se jako leží jako v tom stínu, jo. Když se na to podíváte, tak je tu takový bojovník, který je na mráčku, jo. A vy jste totiž došli vnitřně k tomu, že už dál v životě jako nechcete o něco usilovat. Vy jste se spokojili se svojí pozicí. A štve vás vlastně každej, kdo má tu touhu pořád jakoby jít dál a něco novýho objevovat. A vy to tam máte, jakože už jste dosáhli svýho stropu. No tak, když jste dosáhli svýho stropu, co na to říct, že? No, pak tady máme poslední kartu. Já se na ní ladím. Tady máme dvě dívky, které tančí na louce a podívejte, jaký mají krásný stín. Je to o tom spřátelit se s tím stínem. Jo. A něco jako, že svůj stín můžu vidět i na své kamarádce. A kamarádka ho může vidět ve mně. A takže se můžu taky poškorpit s tou svojí nejlepší kamarádkou, že jo? A poškorpím se s ní proč? Protože se tadyhle zapředu do nějakých žabomyších jako válek představ tužeb. A to se pak obrátí proti mně. Ten stín mě přiroste, takže si vlastně to slovo tady říkat nebudu, ale kamarádství. Jo? Dobrá. Tak dál. Jo, ale máte to jako možnost zakončit tenhle rok. Jo, není to, že by to mělo nutně pokračovat. Je tady možnost to zakončit, zvlášť pokud si připustíte to, že můžete z něčeho jednoduše vyklouznout a že z něčeho můžete vyskočit vlastně jako pryč. Já si tady ještě vytáhnu. Něco mi tam ještě chodí jako u těch karet ve smyslu, než být energeticky v takovéhle pozici, tak radši odejdu ze vztahu, odejdu z práce, udělám si čisto ve svém životě a pak jdu za tím mladíkem, jdu za tímhle s tím mužem, jdu za novou, za tímhle šéfem, jakože, aby to bylo čistý. Rozumíte mi? Tímhle způsobem můžete taky vyčistit ten stín, akorát vás potom čekají deziluze, protože tenhle o vás mít zájem nebude a odejde. Tenhle tam byl jenom proto, že
šéf vás po měsíci vyhodí nebo po sedmi, že vlastně ta deziluze se pak jakoby rozkryje a vám se ukáže ten stín v plné své kráse, jo, že máte možnost to zakončit i tímhle způsobem, jo, že si uděláte čisto na tom stole, tím se vypořádáte s tím stínem jednou provždy. Jo, že vlastně nastoupí deziluze do vašeho života. Podle mě někteří z vás tou deziluzí prochází. Už. Jo, že to není jako, že všichni jste v téhle fázi. Vy jste tak jako v různých fázích. Já se natáhnu pro chvíčku. Upír umírá. Měl bys vědět, že i když se děsíš tohoto aktu, je to pro tebe léčivý prostředek. Potřebná očista a terapie. Neznamená to přirozeně nevyhnutelnost tvé smrti, umírání tebe jako celistvé bytosti. To jen upír v tobě, který tě obral o část života, vychází na povrch, do světla, a tedy do slunce vědomí, a svou smrtí vytvoří prostor pro vznik něčeho nového a pro nový začátek. Rozumíme si teď? Pojďme se podívat, co vás tedy čeká v tom novém začátku. Mě chodí vytáhnout zlatý kartopád. Nový začátek pro vás. Když upír umře. Dopis na cestě setkání s milovanou osobou. To je hezký, ne? Že vám přijde nějaký dopis. A někdo se setká s někým, do koho by se mohl zamilovat. U někoho třeba dojde k tomu, že napíše milostný dopis svému partnerovi. Nebo si s ním udělá rande. Vrátí jiskru do vztahu. Myšlenky, ještě si to budete muset všechno promyslet, to není jako, že byste tady na všechno skočili, co vám povídám. Ono to trošičku rozvíří ty vaše myšlenky a vy to budete chvíli jako pozorovat. Ono se to tak po vás chce, abyste to teď pozorovali až do toho března vlastně a aby se vám ty věci začaly jako vyjasňovat. Tři kroky vám vytáhnu. Udělej to, co znamená, tady není jako o čem diskutovat. Jo. Loučíš se, protože víš, že je čas jít dál, což je ten druhý případ, jo, co jsem říkal, že někdo prostě tady ve fázi, kde ví, že je prostě potřeba udělat to čisto na tom stole a jít dál v tom životě bez lítosti. A žij svou velikost. To znamená najít taky tu svou velikost. Abych ji mohl žít, musím ji najít. To jinak jako nejde. Nevím, co mi přijde z grožňanského mystéria, možná jenom název milosrdenství. Berte tohleto poselství jako takové milosrdenství z hůry. Mi chodí. Jo, ještě se podívám do skryt. Co mi tam pinkne do očí. Pomáhá vidět pod povrch věcí, no tak to se nám dneska podařilo, ne? Tady je zajímavý archetypální vhled. Naletěl si. Byť si měl neochvějnou víru, dobrodružného ducha a odvahu porazit neporazitelné, nevyplatilo se ti následovat informaci, která ti byla předána na dálku. Jestli došlo k tomu, že zprávu někdo vyměnil po cestě nebo zda mlžil ten, kdo zprávu vysílal, nezjistíme. Ukazuje tu ale na to, že daná záležitost přetrhala tvoje vazby na druhé. Rozchod partnerů, rozchod přátel, rozchod obchodních partnerů, rozchody na různých rovinách, provázaně najednou. A za tím vším jedna živá zpráva. A tady je to, co říkám, že vlastně vy máte pozorovat, že pro vás tenhle pořad není jako zprávou rozejdi se, ušmykni to, zapracuj s tím stínem jako kat. Ne, jenom to pozorujte. Nejde o to dělat změny vědomě. Toho upíra vy jenom přijímáte, ten svůj stín. A je to proces. Takže tady by bylo mylný si myslet, že mám zpřetrhat svoje vazby na druhý, odejít z práce tam, kde mi to nevyhovuje. Rozumíme si? Asi mě budete nenávidět, no, tak já to zvládnu.
Tak. No jo. To tam může být taková ta jako nenávist anebo slzy, jo. Buď anebo. Buď vyprojektovaná na mě, nebo na někoho jiného, to se vždycky hodí. Takže je tam nějaká míra frustrace. Míra, Mirek, míra frustrace. Tak, nějaký shrnutí by to chtělo, ne? Nějaký shrnutí. Koveziel. Hluboký rezonátor vědomí galaxií. Jak naplníš své životní poslání? A vracíme se na začátek k tomu, co jsme utemlovali. Asi se budu muset vrátit k tomu, co mě baví. Kam zaměřuješ svou pozornost? Lehkost je pouze tady a teď. Ne v minulosti, ne v budoucnosti. Představ si, že tvá situace je vyřešena. Energie anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. Tak, teď mi chodí vzít zpátky svoje poznámky. Tak, a řekl bych, že z těch poznámek tam teď se mnou nejvíc rezonuje učení, čtení, psaní a komunikace a rozpouštění vzorců, což myslím, že jsme se toho dneska dotkli. No ne? No a co se týká vztahů a toho zatřesení, tak to jsme dneska spolu taky trošku udělali, ne? A teď se podíváme spolu na kresbu. Teď už můžeme. Tadyhle můžete vidět krásně ten stín, jak se nám tady vykreslil. Tady můžete vidět krásně to, co jsme jako zabili, co se tady topí v té krvi. Tady tu komunikaci se zemřelými. Přijde mi, že hodně zajímavá je tahle ta mezírka, která představuje jakousi cestu k tomu, co ještě musím ujít za tím, co ve skutečnosti mám dělat. Jo? A je to skrze třeba poctivou práci, to znamená, já nemám opouštět to, co dělám, nemám dělat zásadní řezy, jenom mám probudit své staré sny. A když se podíváte na ten symbol, tohle je jako kdyby se to tady kopírovalo. No? To je hodně zajímavý. Tak, ještě se mrknu do toho mystéria, možná tam pro nás něco ještě bude. Samota nic nevyřeší, ale je možnou cestou ke klidu. Chodíme, že jo, že samota může být pro vás klíč. Samotou se jakoby naplnit, samotou se nestrašit, ale být v ní jako spokojený. Najít v ní naplnění. Jo, že samota může být klíč, než chtít pozornost od toho druhýho. Jo, stáhnout se do sebe. A zrovna teda u vás si říkám, jak by vám prospěl proces návrat tvého srdce. Jako zrovna u vás to teda říkám. Jo, tam mi přijde, že by to sedlo jak prdel na nočník. Takže pokud někdo má zájem, v popisku videa bude odkaz. Tak jo, já myslím, že to takhle stačí, no a budeme se těšit na setkání někdy příště, no ne? Mluvím za vás, co? Ale radši, protože jinak byste si mohli říct, aha, se na to vyprdnu. Mějte se krásně. Ahoj.